A tak už nějaký srán to má na to, že to je týden starý. Jo, tak já jsem testoval, no pak jsem viděl u Vietnamců právě. No tak zároveň nevím. Smazák. Jo, to je pěkný. To je perfektní právě zatím. Ještě bych vzal střímřenku a ten motor bych trošku... Jo. To už je trošku mimo naší kategorii. Ale ono mu to taky až nahoru nedoleze. Už je na vodě. Já jsem říct, že taky to všechno nebylo jiné, ale koukám pro jeden. To pravda, tento kousíček, abych projel. Jako děsi. Dole u toho parku, že se s tím zá... Tom je změs, kolik má? Rozděla. Já z různých. Jo. Já jsem to ještě nerozděl právě. No to z tebe úplně čišelo. Jo, protože já jsem ujel 200 metrů, ví? Jo, poměr cena výkon. A to je co, kde to je? Jo, no přesně, no proto já jsem si koupil toho samozřejmě, ale to je za 11 stovek. Je to omydlený už, no. Ale dostazo, dobrý. Necháme je vymlátit a pak jim ukáže, jak to je. Tak normálně jsem. Tady se ta hra. Oh, no. Vy si. Já jsem se taky zapřít. Standa běžně, ty vysílačky. To byl dobrý nápad! Ale trefí. A teď se už klidně můžu i pochcat tohle. Ty šupříček. Počkej, dá jenom sebe. Já se zase převrátím. Tak to půjde pod vrém. Půjdeme tam, to je šupříče, nebo to ne? No, pohoda. A s tímhle to musíš přejet, i kdybych nechci. Úplně na pohodu. No, nemá žádný nárazník. Teď si ještě vám, když chceš. Včera jsem to odvedl, jak říkají, garážovýmu vyzerovýmu, na který ho ty nenačupuj. On mě načupoval vzduchu, já jsem se... Ne, že budeš, no... Je. Jakoby drážka. Jo, ono tě to podrží. Teda, no, ten to udrží, já to spadím. Nemusíš řešit ruce. Rovně, jinak. Ono to tam bude držet v té drážce. Zůstaň. Ano, zůstaň. Zůstaň. Furt toč jakoby tam. No. A toho jsem utopil až po střechu. Sice jako vypadá ještě, to ještě víc doleva. Ještě, no. To má jako... Dívej se, jak ten šplhá. Bez podstatě, víš jak. A tu bych ne, tu by mě to fakt nešlo. A tak víš se, on to zase má úplně jinýho stěnu leza, víš. Mě to akorát donutilo, že jsem se tam musel teda založit. No je to nejjednodušší. No, ale tady jsem musel ještě akorát na Amazon. Na nás už to je moc velký spolu, tam být, ne? Kaňonínku, ne? Jo, kaňonínku. Prostě, jako ty stejnej. No a bez. Tady, on má ty kola těžší, tak se mu na ně lepší padá. No, na hulvá tady všecko. Tady auto mělo na to 710 km. Dál za to. Řekl bych ti, kde se, ale nebudu tomu říkat. To bych chtěl asi dodělat, jo. Co to? Nebo se s ním naučit? Ne, no, to je tak, když někdo originál z kurví. Taky. Ale to je řidičem a zabé tím čínským nádobím, co na to má nalepit.
No tady nevím, tady ten handicap ty barvy, tady, oni snad tu jebu. Tak jo. Hele, musím na to jít šikmo, abych se nezapíchl nárazníkem. Je pravda, že jsme se trošku dostali tady zase do dělíků, vlastně. No jo, jo. Já mám problémy s těma s tou lampou. To mám to samý, jo. Ale já už jsem tady... Ale já jsem tady pod les. Taky seš už asi na hraně. Tam nejde, a sám nenejdu právě. No, nechce se mi to úplně urvat. Já se tam. Ale prdá. Jseš o kousek nižší, no. Já teď nečumím po autě, aby mi někam neodjel. No, to já vím, to jako, ale jestli to je průjezdní bod, i kdybych ten kámen měl přenést. Ještě už to řekli to oranžový. No jo, no fakt, že to sklouzne. To je průjezdní bod tam, víš? Takhle, to se ti dojezdí, když to máš oranžový. No, teď už to půjde. A teď, a levej rej. No, já. Teď jo. A tady, šerio! Oranžáda úplně na krylovku. Ale hele, já to pojel, jo? Kdyby se stal. Já tak. Ale ty to máš oranžový, ty to se to předpokládá. No. Jo, tady dobře. To vypadá na něj, ne? Já jsem to projel. Stando, ty to musíš projet tady, protože zatím jsme to skoro všichni projeli. Jak si ty narážky? No ne, že tady budeš rozvrtávat kámen. No. Je to hluboko? No a ještě to jde. Ale Ježek v kleci, ty jsi. Nevím, já jsem tak... No děti. Příhodně na šikmu je furt ještě. Jak po skále to vyjede, na pohodu. Když tady pak, ty vole, není tam nějaká díra? Když pak lezeš zpátky? No, to se to nějak tady, nějaký fígl, že na to je, ne? Pěkně vysíš? Myslíš, že jsi prdelý? Tady chybí větička. No chybí, že jo? Ta vyjeď, že jsi nahoru. Není, jo? Dneska jestli to... I bez ní. A tady skoříme. Když jsme to vyjeli, mám tady bez té větličky už. Jeli správně, ano.
pevně doufám. Jedu správně a nevím, jestli tam vytáhnu zadek, víš? Ale jo, je trošku komplikace. Ať se nečupí. No, přijď na mě. A jedu. A to je to nejhorší, co můžu dělat. Nebo ne, jak se chceš říct? Jirka to vyjede, protože je lehonký. A ne, protože je oranžový. A protože je oranžový. Já musím... Ale ani barva nepomáhá. Já musím dát dopředu ještě záležit. Já mám v kapse, ale mám jiný kalhoty. Vole. Má to nosím sebou. Obyčejně jsou také až tři a tak tahle by to šlo, ne? No jo. To nic moc, tak... Na to, že je černý, dobrý. Chybí, no. Krasovou. Ale i jsme to vyjeli. No my to taky vyjedem. Hned vám to předvedem. To je bubatej, že? To jsem ho teď přerovnal, protože byl úplně v díře, to nešlo. Vyjeli jsme to. Jo, jsi tam? Jsi tam, jo. Jsi tam? No! Tohle ze svých hora tohle auta je lehký. Jo. Nahulváta, no. Jo, dobrý!